Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha tě s vámi se všemi. Vítá vás, milé sestry, bratři, na této dnešní slavnosti, kdy prožíváme slavnost na nebevstoupení Páně. Ale co víc, dnes také naše děti z farnosti poprvé přijmou Pána Ježíše v Eucharistii. Takže chci přivítat především vás, milé děti, že jste se připravili až do toho dnešního dne. Ušli jsme společně kus cesty i s vašimi rodiči a v tuto chvíli také tato naše radost společně vrcholí. Chci přivítat také rodiče, prarodiče, příbuzné a přátelé, kteří dorazili také z různých koutů Čech a Moravy, nevíme se ještě z větší dálky, nicméně vítejte všichni. Proto, aby Bůh se mohl dotknout našich srdcí, na počátku mše svaté litujme svých hříchů a prosme o Boží milosrdenství. Smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpust nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Čtení ze Skutků apoštolů. Ve své dřívější knize jsem pojednal, milý Teofile, o všem, co Ježíš konal a čemu učil až do dne, kdy byl vzat do nebe. Předtím dal svým vyvoleným apoštolům příkaz skrze Ducha Svatého. Po svém utrpení jim poskytl mnoho důkazů, že žije. Po 40 dní se jim zjevoval a mluvil o Božím království. Když s nimi jedl, přikázal jim, aby neodcházeli z Jeruzaléma, ale čekali na Otcovo zaslíbení. Vždyť jste přece o tom ode mne slyšeli. Jan křtil vodou, ale vy budete pokřtěni Duchem Svatým za několik málo dní. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Efezanům. Bratři, Bůh našeho Pána Ježíše Krista, Otec slávy, ať vám udělí dar moudře věci chápat a jejich smysl odhalovat, takže budete moci mít o něm správné poznání. On ať osvítí vaše srdce, abyste pochopili, jaká je naděje těch, které povolal, jaké poklady slávy skrývá křesťanům jeho dědictví, a jak se ukazuje na nás, na věřících, jeho nesmírně velká moc působením jeho všemohoucnosti. S vámi. Zakončení svatého evangelia podle Maharka. Sláva tobě, Pane.
Když se Ježíš naposledy zjevil 11 apoštolům, řekl jim, jděte do celého světa a hlásejte evangelium všemu tvorstvu. Kdo uvěří a dá se pokřtít, bude spasen. Kdo však neuvěří, bude zavržen. Ty, kdo uvěří, budou provázet tato znamení. Ve jménu mém budou vyhánět zlé duchy, budou mluvit novými jazyky, budou brát hady do ruky a když vypijí něco smrtelně jedovatého, neuškodí jim to. Na nemocné budou vkládat ruce a uzdraví se. Tak k ním Pán Ježíš mluvil. Potom byl vzat do nebe a zasedl po Boží pravici. Učedníci pak vyšli a všude kázali. Pán působil s nimi a potvrzoval jejich slova znameními, která je provázala. Slyšeli jsme slovo Boží, chvála tobě, Kriste. Že milé děti, milé sestry, bratři, máme tu radost, že spolu tady s dětmi z farnosti prožíváme slavnost prvního svatého přijímání. A to, že tady ty děti dneska takhle sedí, tak není vůbec samozřejmostí. A to z toho důvodu, že takových dětí, jako jsou tady, tak je spousta. Pokřtěných dětí také je spousta. Ale těch, kteří dojdou k prvnímu svatému přijímání, tak už tolik není. To my bychom mohli vidět v matrikách, že ročně pokřtíme 30 dětí, ale myslím, že jenom třeba v jedné farnosti, ale myslím si, že potom ne všichni dojdou až do této chvíle. A tak já bych, milé děti, chtěl poděkovat vašim rodičům, že se o vás takhle starají a že to, co slíbili při vašem křtu, takže to dodrželi, protože víte, co tam slibovali? Že vás, děti, povedou k víře v Pána Ježíše slovem i příkladem. To znamená, že vám o Pánu Ježíši něco řekli. Je to tak? Celý život vám něco říkají o Pánu Ježíši a také svým příkladem, svojí láskou, vám o něm také dávají příklad. Tak, nevím, proč se tady rodiče usmívají, tak. Možná si říkají, že by to mohlo být ještě lepší. Správně. Ale to, že tady vaše děti jsou, tak to už je krásný zázrak. Dětská, není to jenom zásluha vašich rodičů, ale také vaše, protože vy jste s vašimi rodiči také spolupracovali a nakonec jste řekli, jo, já chci také k prvnímu svatému přijímání. A tak jste se přihlásili na přípravu, která byla důkladná, si myslím, protože byla s vámi i s vašimi rodiči a byla to krásná setkání. Kde jsme si mohli ještě více upřesnit, kým pro nás Pán Ježíš je. Je to tak? A my dneska slavíme slavnost na nebevstoupení Páně. To znamená, že my jako křesťané věříme, že Pán Ježíš zemřel a vstal z mrtvých. Potom se 40 dní ukazoval svým učedníkům a nakonec vstoupil do nebe. A o tom jsme dneska slyšeli. A když odcházel, tak říkal učedníkům, běžte ke všem národům, křtěte je, učte je a hlásejte radostnou zvěst. A díky tomu, že ti učedníci uposlechli, tak co se stalo? Že i my dnes po 2000 letech jsme ten příběh poznali a také chceme Ježíše následovat. Tak to je skvělá zpráva pro nás, pro všechny. Vy jste se včera, my jsme se tady včera sešli v kostele, abychom nejenom připravili tu dnešní liturgii, ale také, aby děti šly k první svaté zpovědi. Pro mě to byl krásný okamžik. Pro vás? Taky? Taky? Bylo tam lehké chvění. A děcka, to vám musím říct, to má každý člověk. Když jde ke zpovědi, tak se nikdo moc netěší, že tam na sebe řekne ty svoje hříchy. Ale na co se těšíme? My říkáme, Pane Ježíši, tady já ti říkám, jak na tom jsem, co mě tíží a trápí, co se mi nepovedlo. Ale na co se těšíme, je na odpuštění, na milosrdenství.
A vy to znáte i v rodině, když se něco stane, tak to, co člověk nejradši slyší, je právě to odpuštění. Když mamka nebo taťka vás obejmou a řeknou, nic se neděje, jdeme dál. To je skvělý, co? Tak. A Bůh to s náma dělá to samé. Takže to jste si zažili včera, že vám Pán Ježíš odpustil hříchy a říká, pojď k mému stolu. Zasednout v úzovkách k tomuto stolu, tak je také veliká milost. A víte, čím jste si to zasloužili? V církvi se říká, že svaté přijímání mohou děti přijímat, svaté přijímání, ve chvíli, kdy dokážou rozpoznat dobro od zla. Oni to umějí i menší děti, ale vy už jste v tom dneska experti. Vy dobře víte, kdy člověk má nějaká pokušení. Ne? Znáte pokušení? Udělal bych tohle, tamhle to, čokoláda někde, mobil, počítač a tak. Jsou taková ta pokušení. Mamka zavolá, pojď mi pomoct a nic. Že jo? Pojď vyndat myčku, zandat myčku, uklid tamhle to. A někdy jsme do něčeho ponoření, tak na to ani neslyšíme. Je to tak? Ale potom, když člověk má citlivé a milující srdce, tak ho nikdo ani nemusí volat. Tak člověk i vidí, co je potřeba třeba udělat. A to je ten krásný příběh, kdy Ježíš, učedníci a Panna Maria byli na svatbě v Káni. Tam si Panna Maria něčeho všimla. Vzpomněte si, čeho si všimla Panna Maria v Káni Galilejské při svatbě? Všimla si, že jim došlo víno. Tak jde za Ježíšem, říká, Ježíši, prosím tě, tady bude trapas, dochází víno, co máme dělat? A on nejdřív tak říkal, nestarej se o to. No. A Panna Maria řekla učedníkům, běžte a udělejte, co vám řeknou. A nakonec tam byl první zázrak, ve kterém Ježíš z vody učinil víno a celá svatba se nezastavila, nikdo se ani nevšiml. A bylo to díky paní Marii, která byla pozorná v lásce a všímala si. A já si myslím, že vy tohle umíte, děcka, co? Když chcete, je to tak? A to je právě ten problém, že se nám někdy nechce, a to je to pokušení, a ten ďáblík nás někdy pokouší, a naopak, někdy naše srdce milující by se rozdalo, a to člověk potom maká. Ale to potom také kolem nás všechno kvete. Takže děcka, já mám z toho radost, že jsme spolu prožili včera tu krásnou chvíli, kdy vy jste se zamysleli nad tím, co se v životě daří a co se třeba nedaří a je potřeba změnit. A já vám za to moc děkuju. My jsme dneska slyšeli na konci toho čtení biblického, že Pán Ježíš posílá své učedníky, aby šli a hlásili Boží slovo, aby konali skutky lásky a zkrátka každému svěřil nějaký úkol a nějaké poslání. A stejně tak to máme i my všichni. Já vám dám teďka jednu hádanku. Jo? Spíš se vás něco zeptám. Kdybyste byli květinou, jakou květinou byste chtěli být? Jaká květina by se vám líbila? Tak, to je nečekaná otázka, že jo? A od každého budu chtět odpověď. Od každého. Tak začneme u katechetek tady, že... Tady Veronika dělá květiny v kostele, ty bys chtěl být květinou, jakou květinou bys chtěl být? Tak, získáváte čas, jo, děcka, tak. Růže. Růže? Tulipán. Tulipán. Tvoje neteř taky dneska řekla ráno tulipán. Klárka, motlovy to mají někde, tulipány na zahradě, krásný. Tak co, teď už víte, jak to máte dělat, takže dáme si květinu, jakou bychom chtěli být, nebo rostlinou, květinou. Těžká otázka. Tak. Žádnou. Žádnou květinou. Tím trošku řekl, že to je trochu blbá otázka. Dobře. Tak. Věděli byste? Holky? Nečekaná otázka. Tak já se tam dospělý. Tak, začneme tady. Aničko. Kopretina. Kopretina. Růže. Růže, tajemná. Tak. Pomněnka. Pomněnka. Čekám na sedmikrásku. Kopretina. Kopretina taky.
Můžeme? Růže? Růže, babičky, ne, dobře. Celý kostel, už by toho bylo hodně, už by toho bylo hodně. Tak, a já vám k tomu chci říct, že každý z nás, viděli jste katechetky, maminky, že skoro každý řekl různý typ květiny. A my tady na tom světě jsme taková nádherná zahrada. Vy si pak doma o tom můžete ještě popovídat, co pro vás může být také charakteristické. A to, co je nádherné, tak jsme každý jiný. Každý máme jiný úkol a jiné poslání. Teď si představte, že všichni by tady řekli, že chtějí být růže. A jediný druh květin by byl růže. To by se nám přestalo líbit. Je to tak? A když vidíte ty krásné květiny, které tady máme pro dnešní příležitost udělány, tak to jsou květiny, které také symbolizují tu zahradu, kterou Pán si také připravil pro nás. Čili jsme rozdílní, jsme každý jiný, ale jsme také krásní. Akorát, že v tomto životě někdy ta květina trochu usychá nebo uvadá. Viděli jste někdy zvadlou růži? Asi jo, ta je trochu ošklivá. Je to tak? Zatímco, když ta růže je krásná a vykvete, tak je nádherná. Takže každý z nás jsme takovou květinou, takovou rostlinou, která roste do krásy a musíme si dát pozor, aby naše květina neuschla nebo aby nějakým způsobem nezašla. A Bůh to takhle stvořil, že my jsme velikou boží zahradou, která ve své plnosti bude v ráji, v božím království. Takže jedna věc, na to si máme dát pozor. Potom tady pro vás, děti, jsem chtěl, aby jsme se podívali na kalich. Já si myslím, že je krásný. Je to tak? A víte, proč jsem vám ho chtěl ukázat, ten kalich? Protože takový kalich, který se používá při mši svaté, tak především ten kalich je posvěcený, je zasvěcený. Nemůže se používat na jiné účely. Nemůžeme si teďka do něj vzít si tady kalichy a pít z toho, to by bylo zneuctění těch kalichů. Protože vlastně do toho kalichu se pouze dává Ježíšova krev. Nebo když máme misku, tak to jsou hostie. A celý vlastně tenhle ten kalich nebo tyhle ty nádoby jsou také pozlacené. Víte, proč jsou pozlacené ty nádoby? Protože zlato je vzácný kov a my Pánu Bohu chceme dát to nejlepší. No a mohli bychom pokračovat dál a dál. A já jsem vám chtěl prozradit jednu věc. Vy dneska se stáváte takovými zlatými nádobami. Víte to? Protože především Bůh chce přebývat ve vašich srdcích. A tak je důležité, aby vaše srdce také bylo připravené jako tento kalich. Je to tak? A to se vám už včera povedlo a o to se budeme snažit. No a zlato, víte, jakou má symboliku? To má krásnou symboliku toho, že ryzí zlato, když se vyrábí, tak je taveno v ohni na vysokých teplotách. Musí se pročistit. A čím více je pročištěno, tím je vzácnější. A to může připomenout také vaši lásku k Pánu Bohu a k druhým lidem. Čím víc člověk miluje Boha a bližní, tak je ryzím člověkem. Tak vám chci popřát, abyste dneska, když jdete k prvnímu svatému přijímání, abyste si uvědomili, že jste těmi krásnými nádobami a důležité je to, abychom těmi nádobami také zůstali. Aby to nějakým způsobem neopadlo, protože tady je počátek toho vašeho duchovního života a to budete rozvíjet po celý život. Tak ať se vám to daří. No a nyní už přistupujeme k té krásné chvíli, protože vy můžete jít k prvnímu svatému přijímání, protože jste byli pokřtěni. A při vašem křtu vaši rodiče za vás vyznali víru a zřekli se zla. Tak jste jim za to vděční, že to udělali? Jste rádi, že? Ale teďka už to řeknete každý sám za sebe. Takže to je takový slavnostní okamžik, který připomíná váš křest, a je tedy teďka na vás, abychom znovu tu chvíli nějakým způsobem obnovili. Takže já poprosím, že bychom tady podali paškál. Tak. Můžeme asi všichni povstát, protože je ta slavnostní chvíle, ve které si děti zapálí křestní svíce.
tuhle chvíli tedy poprosím, Kristýnko, Ježíš tě volá. Šimone, Ježíš tě volá. Lucinko, Ježíš tě volá. Štěpáne, Ježíš tě volá. Adélko, Ježíš tě volá. Ondřej, Ježíš tě volá. Zuzanko, Ježíš tě volá. Vojtíku, Ježíš tě volá. Vendulko, Ježíš tě volá. Každý jste si rozsvítili svou svíci od velikonoční svíce. Přišli jsme všichni společně za Ježíšem, který každého z nás zná jménem a každého volá. A naše jméno se spojilo s Božím jménem a my jsme byli pokřtěni ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Nyní můžeme znovu obnovit své křestní sliby a zříci se zlého, tak, jako se rozhořela svíce každého z nás, a teď hoří jasným plamenem, tak hoří i naše víra. Vyznejme ji tedy společně před tímto shromážděním. Tam jsme teďka četli, že ta víra, že ta svíčka je symbolem vaší víry. Viděli jste, jak bylo těžké někdy zapálit tu svíčku teďka? Že jste trošku trnuli, že jo, aby se vůbec rozsvítila, aby se rozhořela. A tak je to i v našem životě. Někdy ta víra jenom doutná a někdy pěkně hoří. Takže vlastně i v tomto duchu vás poprosím, abychom se zřekli zlého a vyznali víru. Tak já se vás ptám, chceš žít ve svobodě dětí božích a zříkáš se proto hříchu? Děti, teď vás skoro nikdo neslyšel. Co? Včera to bylo lepší trochu. Tak. Chceš milovat Boha celým svým srdcem a ze všech sil? Chceš milovat své bližní tak, jak nás to učí Ježíš. Věříš v Boha, Otce všemohoucího stvořitele nebe i země, který každého z nás miluje a zná naše jména? Věříš v Ježíše Krista, Syna jeho jediného Pána našeho, jen se narodil z Marie Panny, byl ukřižován a pohřben, vstal z mrtvých a sedí po pravici Otcově, a který se pro nás stává chlebem života? Věříš v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný, který budeš prožívat jako hostinu v domě našeho Otce? Věřím. Všemohoucí Bůh, Otec našeho Pána Ježíše Krista, nás vysvobodil z hříchu a dal nám život z vody a z Ducha Svatého. Kéž v nás svou milost chrání, abychom se směli účastnit hostiny s Kristem a jednou s ním zasedli za stůl v jeho věčném království. Amen. Tak, nyní jsme spolu s vámi obnovili vaše křestní závazky, tak vás poprosím, abyste opatrně sfoukli svíčku a abyste ji tady položili na tác.
Také nyní následují přímluvy, takže můžeme poprosit děti, které budou číst, aby se připravili. A můžeme společně se modlit. Bůh vyslyšel modlitby a ponížené prosby svého milovaného syna a učinil jej s věčnou spásou všech. A my v této velikonoční radosti důvěřujeme, že shlédne i na naši pokoru a vyslyší naše naléhové prosby. Prosme ho proto za sebe navzájem, za církev i za celý svět. Nebeský Otče, prosíme tě za svatého Otce, naše biskupy, kněze a jáhny. Ať nás láskou učí tebe poznávat a opravdově tě milovat. Prosíme tě za nemocné, trpící a nešťastné. Naplně pokojem a dávej jim novou sílu k nesení jejich kříže. Prosíme tě za všechny děti a mládež naší farnosti, aby s velikou důvěrou vydávali svědectví o vzkříšeném Kristu. Prosíme za naše rodiče a sourozence, ať tě stále lépe poznávají a mají rádi. Prosíme za nás, kteří dnes poprvé přijmeme Ježíše ve svatém přijímání, abychom ho s radostí přijímali po celý život. Prosíme za všechny, kteří jsme se dnes shromáždili v tomto kostele, abychom zůstali věrní víře v tebe. Prosíme za naše rodiny, aby se staly místem lásky a odpuštění. Prosíme tě o radost, odvahu a vytrvalost, abychom svým dětem dávali příklad života podle Evangelia. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za naši farnost, dej nám více vděčnosti a radosti z toho, že se můžeme setkávat u tvého stolu. Prosíme tě, přijmi tuto nejsvětější oběť za rodinu Kélikovou. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože, ty znáš srdce každého člověka, ty víš, co potřebujeme a po čem toužíme. Shlédni na naši víru a vyslyš naše prosby. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Již od prvních dob křesťané přinášejí spolu s chlebem a vínem i své dary, které rozdělovali mezi potřebné. Do těchto darů také zahrnovali vše, co chtěli Bohu nabídnout ze svého života. I my se dnes chceme k této symbolice připojit. Spolu s obětními dary ti Bože přinášíme květiny jako symbol toho, co se nám podařilo a za co chceme poděkovat. Přinášíme Bože střepy jako symbol toho, co se nám nepovedlo, ale co chceme napravit a věříme, že ty to Bože proměníš. Víno je znamením radosti, ale také bolesti. Proto s ním odezdáváme do kalicha všechno, co nás těší, naše radosti, ale i to, co nám způsobuje bolest a trápení. S chlebem přinášíme Bohu sami sebe a všechny lidi, které máme rádi. Rodiče, kamarády, učitele. Přinášíme hostie a víno. Ty se nám, Pane Ježíši, dáváš v podobě chleba a vína, abychom z tebe mohli čerpat věčný život. Prosíme tě, abychom se přijímáním tvého těla stávali tobě podobnými a žili ve vzájemné lásce.
Modlete se, milé děti, milé sestry a bratři, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu Otci Všemohoucímu. Ať ji přijme ke své slávě a k spáse světa. O slavnosti na nebevstoupení tvého syna přinášíme, Bože, tyto dary a prosíme, ať účast na Kristově oběti pozvedá naši mysl k tobě, neboť on s tebou žije a kraluje na věky věků. Jsi svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvětě, ať se nám stanou tělem a krví tvého syna, našeho pána Ježíše Krista, neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny, na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry, tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Bych vás rád všechny milé děti pozval ke společné modlitbě Páně a zvláště tady děti, které jdou k prvnímu svatému přijímání. Tak pojďte se. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Otče náš, jeden Syn na nebesí, posvěceme do Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Ode všeho zlého Bože a dej našim nohům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchů. Ať žijeme bezpečí před každým zmatkem
a se nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Nebo tvé je království, i moci sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, přátelům i dětem, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůli naplní pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a královuješ na věky věků. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. Pozdravme se navzájem pozdravením Kristova pokoje. Hle brány Boží, Pán Ježíš, ten, který na sebe vzal hříchy celého světa, blahoslavní, když jsou pozváni k hostině bránkovi. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel a řekl mi slovo, má duše. Pane Ježíši, máme radost, že jsi přišel k nám do našich srdcí. Děkujeme ti a máme tě za to rádi. Pomáhej nám, abychom tě dokázali stále více milovat a pomáhat ti. Pomáhej také tatínkovi a mamince, bratrům, sestrám, kamarádům i ostatním lidem, aby tě také měli rádi. Vezmi nás jednou všechny k sobě do nebe, do Božího království, kde žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Modleme se. Všemohoucí věčný Bože, ty nám už zde na zemi dáváš účast na svém životě a sytíš nás tělem a krví svého syna. Pozvedej naše myšlenky a tužby k nebi, kam nás tvůj syn Ježíš přišel jako první z lidí, neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. Amen. Děcka, já doufám, že jste si to dneska hezky prožili, že jste byli pozváni ke stolu s Pánem Ježíšem a to je určitě veliká radost. A tady ještě máme nějaké mikrofon nebo něco. Dovolte nám prosím krátké poděkování.
se velmi radujeme, zpíváme a děkujeme. Naše malá duše čistá mohla přijmout tělo Krista. Hezké je mít srdce jasné, ruce nesou květy krásné. Jeden květ je pro pastýře, tě nás vedou všechny k víře. Druhý mají katecheti, za oči náš nás paměti. A ten třetí za rodiče a farníky jsou tu s námi. Velké díky. Takže chceme vám všem moc poděkovat a jak jsem to řekl taky na začátku promluvy, ta vděčnost opravdu patří také vám, že se dětem věnujete, vám, kteří jste dnes také dorazili na tuto slavnost. A to poděkování největší patří Pánu Bohu, že nám dal život, že nám dal také své království, že nám dal také přátelství. Tak se z toho opravdu radujeme. Prosím vás, neutečte, určitě běžte na faru, na dobrou kávu, na čaj, něco dobrého. My se tady chvilku zdržíme, než to všechno pofotíme, pak s dětmi přijdeme a pak už bude rozchod kolem 12. hodiny, si myslím. Tak ještě jednou všem, kteří nachystali liturgii, chceme poděkovat na kůr, za hudbu, za krásnou květinovou výzdobu, za krásný kostel, tady panu kostelníkovi a všem, kteří se tady starají. Zkrátka děkujeme za všechno. A nyní na závěr přijměte Boží požehnání. Pán s vámi. Na přímluvu naší nebeské matky Panny Marie, svatého Dominika Sávia a všech našich svatých ochránců, požehnej vás všemohoucí a milující Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte a radujte se ve jménu Páně. Bohu díky.